Dovidíte. Děkuji moc krát za přivítání, já jsem hrozně rád, že jsem zase v Brně, ve svým Brně, jak se říká, protože tady jsem strávil nejpodstatnější část svého života. Strávil jsem tady asi 25 let, pokud to dobře počítám. Já jsem se do Brna přistěhoval zrovna v době, kdy jsem končil základní školu a přecházel jsem na střední školu. Bylo to pro mě docela takový zajímavý období. Já jsem na tu střední školu, řekl bych, tak trošku jako zatížený, protože to byla zvláštní, neřekl bych svým založením, ale byla to taková zvláštní škola tím, že byla jazykově experimentální. My jsme se učili 4 jazyky. Angličtinu, francouzštinu, ruštinu a latinu. Z toho výčtu už je zřejmé, že samozřejmě všechno se zvládnout nedalo a taky jsme to všechno nezvládali logicky. Ta škola byla zvláštní pro mě tím, že měla takového pana ředitele. Měla pana ředitele, se kterým jsme si vypěstovali zvláštní vztah. On mě měl rád a já jsem ho nenáviděl. Byl to takový pan ředitel, který byl dost silně kovaný, přišel ze studií v Moskvě, vrátil se a učil nás ruštinu. A už první hodina byla taková zajímavá, protože když vešel do té třídy, tak řekl, nestrpím počešťování ruských výrazů, saďajtěs. Z toho jsme pochopili, že s tímhle tím panem ředitelem bude sranda. A taky byla. On si liboval v tom, že přejmenovával jednotlivé studenty, takže nás často vyvolával jinými jmény. Podíval se na mě a řekl, Buček k tabuli. Já jsem se otočil a říkal jsem, jaký Buček, já nejsem Buček. Možná Ovar, ale Buček ani nebyl. A jemu se tohle líbilo, protože on měl rád ku podivu opozici. To mě na něm bavilo, že ho bavila opozice. Protože zatímco jiní vstali na jméno Tlačenka a jmenovali se přitom úplně jinak, tak já jsem prostě vždycky oponoval. Ta naše vzájemná láska, neláska dospěla až tak daleko, že jednou jsem s kamarádem na tajňačku kouřil na záchodě a hodil jsem ten nedopalek přes ty dveře a on tam seděl, ten ředitel. A dopadlo mu to na hlavu. A v ten moment, jak mu to na tu hlavu dopadlo a začalo to doutnat, tak vystřelil z toho záchodu a škrtil toho mýho spolužáka. Já jsem se hned prásknul a říkal jsem, to ne, pan ředitel, to jsem byl ten, který jsem to tam vymlčte a škrtil ho dál. Z toho bylo celkem jasno, že jsem u tohohle pana ředitele měl určité rezervy a taky jsem toho dost často využíval. Ale nebyl to jen tenhle ten pan ředitel, který byl zajímavý na té škole. Tam byla celá řada zajímavých pedagogů a pro mě jedním z nejzajímavějších byl profesor, který nás učil biologii. Měl dceru a já se s tou dcerou dost dlouhou dobu, asi 3 týdny, významně přátelil. A jednoho dne jsem onu dceru doprovodil domů, do domácnosti pana profesora. Pan profesor nebyl doma, byla za to doma paní profesorová a ta si mě hned začala otypovávat. Říkala, kam jezdíte na dovolenou? Já jsem říkal, na Vranovskou přehradu. A vy tam máte nějakou chatičku? Já jsem říkal, ano, máme tam takovou. A to je vaše chatička? Ano, to je naše chatička. A jak tam jezdíte? Říkám, no autem tam jezdíme. To je vaše autička? Říkám, ano, to je naše autičko. Tak pojďte na kávičku. Tím mě de facto přijala do rodiny a já jsem věděl, že už si můžu trošku víc dovolit. A ve chvíli, kdy mě zvala na tu kávičku, se objevila postava pana profesora na scéně. Že? Ten nečekal tohohle blba, který měl 3 až 4 z biologie doma. On vůbec nechápal důvod mé přítomnosti. Ale než to stačil vůbec pochopit, tak paní profesorová to rázně utnula a řekla, ani se nevyslíkej, umí schody. A profesor, což pro mě byla dosti silná satisfakce, zakleknul a začal trhnout ty schody. A ještě než je drhnul úplně nejvehementněji, tak na mě tak pokynul a říkal, proč jsem? Já jsem přišel, když se řídíš, že dneska večer budu moct vypadnout někam ven, tak tě zítra vyzkouším, z čeho budeš chtít. Já jsem říkal, dobře, já to zkusím. A šel jsem nahoru a říkám, paní profesorová, víte, my máme dneska takový večírek se třídou a byli bychom rádi, aby tam pan profesor byl s náma. Vy byste byli rádi, aby on tam byl s váma? A říkám, no a proč? No tak on je takový sympatický. On je sympatický, no. Češmada, to slyším poprvé. To. Čím je vám, prosím vás, sympatický? No tak všeobecně. Všeobecně. Do kolika to máte? Říkám, tak do 10, do 11. V 9 tak je doma.
Tak jsem šel za tím panem profesorem, oznámil jsem mu to, že může být v 9 doma, on jásal, že jo, odešel, byl šťastný, šel hrát karty a druhý den já jsem přišel do hodiny biologie a on tam předstíral takový divadýlko, otevřel ty lejstra a ty tam v tom listoval a říkal, tak koho pak jsme tady dlouho neměli? No, donutil tady dlouho nebyl, tak pojď chlapče. My jsme si to sem zapomněl říct, domluvili, že to budou láčkovci, z čeho mě vyzkouší. Já přišel k tý davuli, postavil se tam, čekal jsem a on mi říká prvoci. Já na něj koukal, on kouká na mě, ty jsme na sebe dělali chvilku takovou pantomimu, já nevěděl co, on taky nevěděl co, říkal, po čem to se stalo, říkám, to říkal láčkovci, ježišmarja. Čeče, promiň, odstup. Tak já jsem odstoupil a on říká, to by se ti to odpovídalo, prvoky, viď? Láčkovce mě řekneš. No a dostal jsem jedna minus a on říká, vidíš to, jak ti to jde, když chceš. No nějaký čas to šlo, ale pak říkám, pak to naše významné přátelství s jeho dcerou skončilo a já zase upadl do takového toho mírně beznadějného podprůměru v té biologii. Ale já bych se vrátil k tomu problému té francouzštiny. My jsme ji vypustili, chtěli jsme se učit anglicky, protože nás zajímalo, co zpívají Beatles. Ruštinu jsme museli, že jo, to prostě si pamatujete, ta byla hodně povinná tenkrát. Latina nás taky docela bavila. No a francouzštinu jsme nechali plavat a paní profesorka nám vždycky na konci toho roku dala milosrdně čtverku, přestože věděla dobře stejně jako my, že jsme na 5 všichni. Ale my jsme těsně před absolvováním závěrečného ročníku s jedním kamarádem zlobili už tak tu paní profesorku, že ona už to prostě nemohla přehlídnout a nechala nás propadnout. Veškerý přímluvy, veškerý prosby, nic nepomohlo. My jsme tu 5 dostali a já musel absolvovat reparát po prázdninách a opožděnou maturitu. Díky tomu jsem se stal hercem. Protože já chtěl studovat žurnalistiku a bez maturity tam nebrali. A jediná škola, kam brali bez maturity, když člověk měl talent a při troše štěstí, byla Janáčková akademie muzických umění, kam jsem se přihlásil, protože mě to doporučila třída a říkala, celou dobu tady děláš amatérský divadlo během školy, talent máš, co tam nejdeš, a šli se mnou a já ty přijímačky tam udělal. Ale pak jsem se vrátil k tomu reparátu. V čele té reparátní komise seděl ten náš oblíbený pan ředitel, už na mě pomrkával významně. A já jsem během těch prázdnin studoval francouzštinu u kamaráda, který ve Francii skutečně studoval. Čili já jsem se za ty 3 měsíce naučil relativně víc než za ty 3 roky. A protože už jsem měl v kapse přijímačky hotový na jamu, tak jsem vešel s patřičnou sebedůvěrou a pozdravil jsem tu komisi bonjour, mesdames et messieurs. Oni říkali, on vás ten humor hned přejde. Řekněte nám, jak jste se měl o prázdninách. Pochopitelně francouzsky. A já, protože jsem trošku počítal s tím tématem, tak jsem spustil dans les vacances, si c'est parti de comment sujet, avec sport de participation. Ona se zarazila, ta paní profesorka říká, ale on soudruhu řediteli vážně neuměl, opravdu neuměl. A ten ředitel řekl, mlčte prosím vás, pokračujte Miroslave. Já to musel dokončit, že jo, tak jsem to dokončil. On mi řekl, já se vám omlouvám, Miroslave, ale jednička už to být nemůže, já vám můžu dát maximálně 2. Nebudete se zlobit? Říkám, ne, já to beru, to je dobré. A šel jsem k němu maturovat z ruštiny, což byl poslední předmět, který mě ještě do maturitního výčtu scházel. No, tam už jsem se těšil, že jo. Přišel jsem tam, teď jsem měl z toho váčku vytáhnout tu otázku. On byl bývalý důstojník, ten pan ředitel, tak řekl, zpět, položím otázku sám. Všichni se rozklepali takhle, že jo, až viděli, že mě skoupe. A on řekl, vyskloňujte mi číslovku adin. Já jsem začal adin, bez adnavo, adnamu, adno, stačí, píšu adin, běžte. Tím pro mě slastně končila střední škola, ale během té střední školy my už jsme se začali pasivně i aktivně kontaktovat s divadlem. Pasivně, protože jsme chodili, jak jistě víte, na výstavišti bylo takové divadlo, do divadla Julia Fučíka. To bylo divadlo pro mládež a mládež tam chodila povinně. My jsme tam chodili opravdu neradi a to divadlo nás bavilo jenom tehdy, když s námi ve tmě spolupracovali naše spolužačky, jinak nám to bylo celkem ukradený a v těch chvílích jsme stříleli po hercích.
fazole a hrách a boby, no prostě jaká luštěnina zrovna byla po ruce. Na bocích jeviště toho divadla svítily dva neskutečné nápisy. Skutečně tam byly, pokud jste tam chodili, tak si to pamatujete, tam bylo napsáno nerušte herce, pořád to takhle blikalo. To mělo svoje opodstatnění, že jo, my jsme skutečně rušili, že jo. Já jsem tam zažil situaci, kdy jsem poprvé v praxi viděl scizovací Brechtův efekt. Tam byla herečka, která hrála stařenku, já, když dovolíte, vám to předvedu. Takhle chodil a potom jeviště prostě dělala takovou tu rozklepanou stařenku a najednou dostala zásah prostě tou fazolí někam sem, jo. No, řekla, děcka, tak ale teď už mě to přestává, opravdu mám. Říkám na rovinu, ještě jednou někdo vystřelí a já nebudu hrát, opravdu. Nebudu. A už to říkám naposledy, opravdu. Já jsem tě dobře viděla. A zase se vlomila do té postavy. Tak. No. To jsem si uvědomil, že to divadlo je obrovská legrace vlastně tenkrát, ale co pak to, ale tam tenkrát přišlo k takové situaci, že ten náš ředitel cítil povinnost nás napomenout a přišel o přestávce na jeviště a řekl všem, jestli se okamžitě nepřizná ten, který herečku, dejme tomu Kratochvílovou, střelil fazolí do čela, tak celá škola dostane dvojku, trojku schování. Dostal pochopitelně zásah taky, že jo, jenomže on neznal ten divadelní prostor na rozdíl od těch herců, takže on udělal 4 kroky dopředu a tam bylo orchestřiště potaženo jemným tylem. On nakročil na to orchestřiště a zahřměl do něho. A ještě dneska vidím, jak ta ručička takhle z toho orchestřiště rozdíl, jo. No tak na tohle divadlo vzpomínám velmi rád. To byla taková pasivní konfrontace s divadlem. Aktivní, to bylo to divadlo, o kterém jsem mluvil, když jsem šel na ty přijímačky. To divadlo se jmenovalo Debakl, mělo patřičný název, protože my jsme si byli vědomí jistého riskování při experimentování, které jsme v tomto divadle prováděli. A kdyby to náhodou nedopadlo, tak máme takový název, tak co se divíte, že jo? No ale já jsem skončil střední školu, přešel jsem na Janáčkovu akademii muzických umění a musím říct, že znovu jsem se začal potkávat s fantastickými pedagogy. Například jeden z vynikajících pedagogů byl Antonín Julina. To byl vynikající jazzový kytarista, skvělý kytarista, koncertní kytarista, jezdil po celém světě a my mu tam drnkali ten z nás musel šílet a my jsme to nevěděli, že to je takovejhle gigant, že jo. My tam byli dokonce spolužáci, kterým jsme vždycky takhle nastavili C-dur akord, verili jsme jim ho tam takhle, jo, oni s tím vešli a začali zpívat lidé oni říkají, že je v lásce nestá, ale ona putají jediného v srdci má krásná bláva, krásná Dajana, na shledanou, pane profesore. Skvělý pedagog třeba byl pan profesor Bér. To byl, na toho já vzpomínám opravdu s ohromnou láskou. Pan profesor Bér nás učil judo. Měl 7 danů, víc už ani snad není možno v judu dosáhnout, a 2 metry vejšky. Pan profesor Bér v první hodině, a to je jediné, co mu trošku mám za zlé, si vybral mě, dal mě do ruky nůž a řekl, bodí mě. On totiž hovořil tak, jako by měl přeraženou nosní přepážku, nebo jako, asi měl, ono při tom judu, že je to hned, že jo. A já jsem říkal, prosím, pane profesore, a on říká, bodí mě. Tam já nechápu, proč vás mám hned první hodinu bodat, to je, prosím tě, nediskutuj, říká ti, tady máš nůž a podí mě. Tam je dobře, no ale jak, jako ze předu, nebo z vrchu, nebo z boku, prostě to normálně jak mě podí a je to, jo. Tak viděli jste to všichni, říkám svým spolužákům, no tak hold pana profesora bodnu, že jo. Tak jsem se rozmáchnul, chtěl jsem ho bodnout, ale pak jsem o sobě 15 minut nevěděl. Ten se mnou kompletně omlátil celou tu tělocvičnu, která naštěstí byla hodně polstrovaná, jo, ale já jsem se probudil a on řekl, takhle prostě se člověk brání proti napadení do žen, že?
S tímhle panem profesorem my jsme tam zažívali neuvěřitelné věci, protože tam třeba přišla taková dívenka, sedla si tam a můj spolužák Pavlík Zedníček jí říkáš, pojďte se s náma poprat, ne? Že co, ne, kurník, jako tady sedíte a jste pěkná baba, ne? Že chce s váma, normálně, s váma mrzkrem, ne? A bude, ne, co? A ona, ne, já počkám tady na pana profesora, až pan profesor přijde, jak já mu to řeknu, a zase odejdu a co tady by ty čeká na profesora, až pojďte švíhne s váma, je to, ne? Že kurník, taková baba sem přijde málo kdy. Ještě tak třikrát, čtyřikrát jí to nabídnul, ona vstala a švihla s ním. Přišel profesor Bér a řekl, to je, Libuše, kratochvílová bystrydě Evropy v judu, jo. Tohle nám připravoval pořád, takovýto překvapováky, jo. On, když jsme... Náladová ježibaba. Stojí ježibaba na ulici a o čem si přemýšlí. Najednou jí přeletěla kolem nosu moucha a ježibaba dostala zlou náladu. A tamhle jdou do školy dva kluci. Nejsou učesaní, čemu si se smějí a loudají se. A nepozdravili ježibabu. Ježibaba se zamračila a zvolala čáry máry fok, ať jsou z vás pudlové. A z kluků se stali dva pudlové a už uháněli po čtyřech do školy. Tam hlede celá smečka kluků. Čáry máry fuk, ať jsou z vás knírači. A smečka knírачů uhání se štěkotem do školy. A tuhle zase cupitají chichotající se holčičky. Čáry máry fuk, ať jsou z vás foxteriéři. A smečka foxteriérů uhání s veselým štěkotem do školy. Já vám ukážu, bando, jedna nečesaná, loudavá, co neumí slušně pozdravit, volá za ním ježibaba. Paní učitelka sotva vstoupila do třídy, jenže neomdlela. Všude plno psů, každý sice sedí na židličce, koukají na paní učitelku prosebně a přitom žalostně vyjí. Paní učitelka se vypotácela ven ze třídy a rovnou za panem školníkem. Ten vzal pometlo a všechny psy vyhnal ze školy ven, protože tohle není žádná psí škola. A obrovská psí smečka běží pryč a štěká. Trochu radostně, protože nemusí sedět ve škole a mohou se venčit, ale také trochu smutně, protože když se stanou z dětí psové, čeká je psí život. A kdo ví, jaký to je život? A ježibaba ještě pořád stojí na tom místě a o čem si dumá. V tom jí přeletěla nad hlavou vlaštovka a ježibaba dostala dobrou náladu. A jak kolem ní běží s hrozným štěkotem ta smečka psů, usměje se a řekne čáry máry fuk, ať jsou z těch psů zase děti. A opravdu už jsou z nich zase kluci a holky. Koukají všichni trochu udiveně, cože se to vlastně s nimi dělo. V tom jedna holčička koukne na hodinky a zvolá, páni, ono je 8:45 a my ještě nejsme ve škole, to bude paní učitelka hubovat. A všichni zase běží naspět do školy. Ježibaba se tomu jen zasměje, čáry máry fuk, ať je teprve 7:30. A také, že je. Děti by se mohly docela pomalu loudat, ale jen ať se proběhnou, to jim nezaškodí. Ježibaba se uculuje pod fousy a šmatlá pomalu k lesu do své chaloupky na kuří nožce. Kouzelník. To je jedna taková ulice a v té ulici je varieté. Hned vedle varieté stojí škola, vedle školy hotel. No a potom je tam ještě mnoho domů, ale ty už do toho příběhu nepatří. A teď dávejte moc dobrý pozor, co se stalo. Jednou pozdě večer vyšel z toho varieté kouzelník. Ruce měl v kapsách, usmíval se a pískal si, což dovedou naráz opravdu jen kouzelníci. Zkrátka měl moc dobrou náladu, protože ten večer se mu obzvlášť dařily kousky s ušatými zajíčky a bílými holubičkami. Jde tedy, usmívá se a píská si a tu před školou zapackal a bác sebou rovnou na nos.
I vytáhla ruce z kapes, vstal a povídá, no zkrátka řekl něco moc škaredého, byl tuze nazlobený, protože to je náramná ostuda, když sebou plácne takový slavný kouzelník zrovna před školou na nos. I zakoulel ukrutánsky očima a povídá, čáry máry fok, ať je ta škaredácká škola pryč. A v tom to udělal vzžic. A ta škola opravdu zmizela. Kouzelník otevřel pusu údivem, protože ani on sám nevěděl, že něco podobného dokáže. Ale potom si řekl, ha, a je to, já vám ukážu. A odešel pyšně do hotelu, kde bydlel, a držel si přitom naražený nos. Ráno přišli na to místo, kde stála škola žáčci školáčci a zůstali stát celý vyjevení. Škola byla pryč. Jenom jeden kluk, co se neučil, měl radost a řekl, to je prima. Místo učení budeme hrát kopanou. V tom ale přišel pan učitel a paní učitelka a žáčci jim honem oznamovali, škola není, zmizela. O, to bylo divení. Ale už šel také pan ředitel. Paní učitelka mu to honem řekla a pan ředitel div neomdlel. Honem pro pana školního inspektora. Pan inspektor přiběhl celý zadýchaný v papučích a když viděl, co se stalo, roztřásl se a byl bledý jako stěna. Všichni byli vzrušení tou událostí, jenom ten kluk, co nic neuměl, se radoval, protože jako obvykle neměl ani jednu úlohu. Řekl panu učiteli, že by skočil domů pro míč. Samozřejmě, že dostal pohlavek a paní učitelka mu řekla, aby si raději opakoval počty, že ho při nejbližší příležitosti vyvolá a běda mu. I zatvrdil se ten kluk a převelice zle zhlížel na svět. A jak se tak pan inspektor radil s panem ředitelem, co udělat v téhle prapodivné věci, povídá ten kluk uraženě, ale aby to všichni dobře slyšeli, stejně vím, co se stalo se školou, nechali zmizet kouzelník. Pan inspektor si nasadil brýle a řekl klukovi, jaký kouzelník? Kluk povídá, tady vedle, z varieté. Drží v ruce třeba pingpongový míček a řekne, čáry máry fok, ať je ten míček pryč, a otevře dlaň a má ji prázdnou. Proč by nemohl nechat zmizet školu? Pan inspektor řekl, hlouposti. Všichni kouzelníci jsou hanební podvodníci a šedíři a klamou prostomyslné diváky. Takovou neslýchanou věc by nedokázalo přes noc ani tisíc vyučených zedníků, natož jakýsi kouzelník. A otočil se k tomu klukovi zády a radil se dál s panem ředitelem. Paní učitelka mu pohrozila a řekla, ty, opakuj si raději počty, darebo. A ostatní žáčci školáčci se tomu klukovi vysmáli. I zatvrdil se ten kluk, co nic neuměl, ještě víc a nenápadně se vytratil. Potom utíkal do hotelu a nechal si vyvolat vrátným pana kouzelníka. Ten vyšel se zavázaným nosem a povídá nevedle, co pak. A ten kluk mu to všechno řekl. Kouzelník zakoulel očima a vykřikl, jakže? Já, že jsem hanebný podvodník a šejíř a že klamu? Škrholové jedni, já jim ukážu. A šel s klukem a řekl rovnou panu inspektorovi. Tak já jsem tedy ten kouzelník. Pan inspektor řekl, jaký kouzelník? Kouzelník se zamračil a řekl, přece ten, co nechal zmizet tuhle školu. Tak co, jsem podvodník a šejdíř? Aha! Pan inspektor si odkašlal a řekl, pane, račte co nejrychleji odejít a nechejte si od cesty své nemístné žerty. My máme teď jiné starosti, než poslouchat vaše hloupé řeči. Pan ředitel řekl, správně, správně, všichni kouzelníci jsou podvodníci a měli by je zrušit. A paní učitelka vykřikla, zavolejme policii. I zrudl pan kouzelník zlostí, zakoulel očima a v zavázaném nose mu zacukalo. Potom povídá hlubokým hlasem, tak já jsem tedy podvodník. To se na to podíváme. Zašilhal významně na toho kluka, potom si vyhrnul rukávy a řekl čáry máry fuk. Ať je ta škola zase tady. A v tom to udělalo vžic. A škola byla zase na svém místě. Pan školník právě odemykal dveře a hned salutoval panu inspektorovi. Všichni vyjekli úžasem. Kouzelník sice také trošku udiveně zamrkal,
ale potom všem řekl. To koukáte, škrholové, já vám dám nadávat podvodníků prvotřídnímu kouzelníkovi. Potom si povytáhl kalhoty a za úplného ticha odešel zase do hotelu. Pan inspektor jen vydechl, to je neslýchané, a odspěchal na poštu poslat spěšný telegram na ministerstvo školství. Ale to se už s křikem vhrnuli do školy žáčci, školáčci, páni učitelé i pan ředitel. Poslední loudal se samozřejmě ten kluk, co nic neuměl. Ten si dal, chtěl se před ostatními vytáhnout a místo toho si to pokazil. Mohl se radovat, že není škola, a takhle přišli jen o tělocvik. A hned druhou hodinu měli počty. Ach jo, to je tak někdy trápení. Šašci jedou na výlet. Slunce svítí jako 100milionová žárovka a šašouři jedou na kole na výlet. Kolo mají dlouhé, předlouhé. Asi 15 nebo 30 jich šlape do pedálů a na spoustě nosičů si hoví šašouří batolata, děti a buclaté šašourky. Polovina jich má nosy červené, polovina nosy oranžové. Jedou, přijedou ke křižovatce, na které svítí zrovna zelené světlo. Hlavní šašour vesele zazvoní na zvonek a s výskotem vjedou do křižovatky. Jenomže kolo je dlouhé, předlouhé, ještě neprojela ani polovina kola a je oranžová a hned za ní červená. Polovina kola šlápla do pedálů, druhá polovina zabrzdila a kolo se roztrhlo vejpůl. O, to byla havárie. Všude se kutálejí šašouři, malí, kulatí, dlouháni i hubeňouři. Zleva jen tak zastavil nákladák s melouny, ale melouny nezabrzdily, kutálejí se mezi šašoury, nejprve zelené, pak červené, jak se půlí, čtvrtkují a dortíkují. O, to je mela. Napřed se do melounů pustili malí šašouři špuntíci, pak i ti velicí. Kdo by odolal sladkým melounům? Tu se objevil policista. Zapískal na píšťalku a hned všechno utichlo. Jak to, že má policista žlutý nos? Že by někde čichal k pampeliškám? Na odpověď není čas, neb přísně nařídil, aby se křižovatka okamžitě uvolnila. Ku podivu ve chvilce byla prázdná, odšašourovaná i odmelounovaná. Jen roztrhnuté šašouří kolo se tam povaluje a trochu se z něj kouří. Policista nad ním stojí, beradu si podrbává, ale potom vytáhne z brašny vrtačku, kladivo, pilku na železo a ve chvilce z polámaného kola udělal zábradlíčko kolem chodníku. Pak se rozhlédl, zda je na jeho křižovatce všechno v pořádku, a protože bylo, odešel domů na oběd. Dal si polévku s nudlemi, nudle s mákem, a mák s tvarohem, potom se spokojeně protáhl, v koupelně si vyčistil zuby, aby je neměl ve službě zamakované, a šel zase na svoji křižovatku. Tam se velice podivil, neb zábradlíčko bylo pryč. Šašouři si totiž zase kolo narychlo slepili a jeli dál na výlet. Když svítí slunce jako 100milionová žárovka, je nejlepší jet na výlet. To musí uznat i policista. O, svět je překrásná a zajímavá věcička. O Charlestoncích. Děvčata, dávejte dobrý pozor. Může se stát, že k vám v noci pod okno přiskáče malý Charlestonec. Nakoukne oknem, hodí vám obě vaše ponožky daleko pod postel a pohodí na jejich místo jednu svoji ponožku. Proč to udělá? Inu, Charlestonci jsou moc hezcí hoši.
ale mají jednu tuze nepěknou vlastnost. Skáčou o jedné noze celou noc po světě a hledají sestry, a to právě pomocí kouzla s tou jednou ponožkou. Takové rozespalé děvče si jejich ponožku natáhne na nohu a najednou se stane sestrou Charlestonců. Pocítí náramnou touhu skákat o jedné noze do Charlestonu a také tam honem skáče. Je to sice za 12 horama a 21 potoky, ale to nevadí. Za chvíli je tam. A to se už odevšud se skáčí hezcí charlestonští hoši a hned, sestřičko naše milená, zaštupují nám naše děravé ponožky. A co má taková sestřička charlestonských hochů dělat? Inu, začne štupovat ponožky svých bratrů, kterých však oni dokážou při svém hopsání proděravět neuvěřitelné množství. A tak takové děvče vlastně musí už navždy jen štupovat ponožky. I když se má přitom jinak báječně, protože charlestonští hoši se o svoji sestřičku přímo vzorně starají a navíc za každou zaštupovanou ponožku dostane pusinku. Teď ale, jak se takového kouzla zbavit? Inu, šikovné děvče začne najednou fňukat, že by potřebovalo na štupování zlatou jehličku. Tu chvíli ji dostane. Ale děvče musí fňukat dál, že by potřebovalo stříbrnou štupovací nit. I tu v mžiku dostane. Ale děvče fňuká dál, že by potřebovalo skleněný štupovací hříbek. A ten nedostane, protože jej charlestonští hoši vůbec nemají. Každý totiž při hopsání rozbíjí. A tak takové děvče řekne, nedá se nic dělat, moji milí bratříčci, musím si pro hříbek doskákat sama domů a přehopsá zase těch 21 potoků a 12 hor a hop oknem do svého pokoje, vyhrabe tam spod postele svoje dvě ponožky, charlestonskou stáhne a vyhodí oknem ven, natáhne si pěkně svoje ponožky a přestane být sestrou charlestonců. Pravda, nějaký čas budou charlestonští hoši pod oknem žebronit, aby jim zaštupovala jejich děravé ponožky. No ale to pak záleží na děvčeti, zdali jim jich pár zaštupuje. Ale už to dělat nemusí, protože není jejich sestrou. Konec konců charlestonští hoši by také mohli přijít k rozumu a nechat toho bláznivého hopsání o jedné noze, při kterém se ponožky tak deru. Sněžný muž. Sedí si takhle jednou sněžný muž ve své díře na vysoké hoře, kde si na tajném místě země koule? Paří si nohy ve škopíku a čte noviny, které tam zapomněli horolezci, když je vystrašil. I dočetl se v nich, že se nedávno na Mezinárodním kongresu vědci jednohlasně usnesli, že žádný sněžný muž není a že je to jen pustý výmysl opilých horolezců. Sněžný muž si odplivl, noviny zmuchlal a potom zatáhl za nějaké páky, od kterých vedli kamsi do tmy dlouhé provazy, a v tu chvíli se z okolních kopců sešouplo s rachotem několik lavin a pěknou chvíli to hrůzo strašně dunělo ve všech údolích. Potom si sebral ranec buchet a šel se těm brejlatým profesorům ukázat, aby viděli na vlastní oči, jaká jsou tlupa hlupáků. Přišel na nádraží, ale tam nastala hned panika. Všechno prchalo pryč, protože sněžný muž byl celý chlupatý, měl tři oči, zuby veliké jako talířky a když se zasmál, sypala se okna. A také byl náramný tlusťoch. Nemohl se totiž nacpat do žádného vagonu. I rozhlédl se po prázdném nádraží, jestli by mu někdo nepomohl, a tu zahlédl droboukého človíčka, který jediný neutekl. Sněžný muž k němu přistoupil, čmuchl k němu a zahuhňal. Kdo pak si, pidi mužíku?
A človíček se mu slušně uklonil a řekl, já jsem s dovolením agent s patentními pilulkami, prosím. Mé jméno je Ventil Šloušek Emil. Sněžný muž řekl potěšeně, no vida, a co pak je to za patentní pilulky? A človíček řekl, o milý pane, to je náramný vynález. Jsou to pilulky, po kterých se hubne. Sněžný muž se podivil. Sáfrič, to bych možná mohl potřebovat. Človíček se hned ochotně zahemžil. Jsem vám samozřejmě mile rád k službám, velice rád vám své zboží předvedu. Je to zaručeně přeskoušený prvotřídní výrobek, zde takováto malá tubička. Ale sněžný muž mávl netrpělivě tlapou. Jaká pak tubička, beru celý kufřík. A vzal vyjevenému agentovi s rukou kufr a podal mu z rance jednu svoji buchtu a dodal. Tohle jsou zase moje pilulky. Po těch se roste a sílí. Jenomže ta buchta byla veliká asi jako kočárek a agent s ní div neupadl. Chtěl cosi říct, ale sněžný muž si jej už nevšímal. Ve chvilce měl snězeny všechny pilulky. Plný kufr. A teď pozor. Najednou sněžný muž škytnul a o kousek se připosrazil. A zase to s ním cuklo a zase byl o kousek menší. Malinko pohubl a cuk. Už byl zase o kousek menší a cuk a zase. Rovnou před očima se zmenšoval. Když agent uviděl, co se děje, nechal buchtu buchtou a utekl pryč. Jenomže to právě neměl dělat. Sněžný muž se stále menšil a menšil, až se načisto ztratil. Kdyby jej agent dal v poslední chvilce do některé prázdné tubičky od pilulek a poslal ji zazátkovanou brýlatým profesorům, mohli si sněžného muže prohlédnout pod zvětšovacím sklem nebo pod mikroskopem. Takhle, kdo ví, který z mravenečků jej potká. Ale aspoň vidíte, jak to vypadá, když to někdo přehání s pilulkami. O fazolce. Na vyasfaltované cestičce leží fazolka. Kdo si ji tam vytrousil? Fazolce se to moc nelíbí. Jednak je na ní moc ze všech stran vidět a asfalt také není nic moc pro fazolku. Najednou je u ní myš. Očichá ji a už ji chce popadnout, ale fazolka řekne, ani se mě nedotkni. Jsem časovaná bomba a bouchnuli obě uši i s fouskama ti utrhnu. Myška se zalekne a hop skok pryč. Ale už je tu vrabec. Klofne do fazolky a už ji chce popadnout, ale fazolka se nedá. Ani se mě nedotkni, darebáku. Jsem časovaná bomba, jestli bouchnu, všechna pírka z tebe otrhám. Ostudného naháče z tebe udělám. Vrabec se hrůzou naježí a frnk pryč. Ale už je tu mravenec. Obejde dvakrát fazolku, tykadlí ji omaká a už ji chce táhnout pryč, ale fazolka na něj vybafne. Ani se mě nedotkni, jsem časovaná bomba, počkám, až budu v mraveništi, tam bouchnu a celé mraveniště vyhodím do povětří. Ale mravenec se směje. Jen klid, fazolko, my máme u mraveniště bezpečáky, ti tě už odjistí, takže nevybouchneš. A vleče jí trávou dál, jako by se nechumelilo. Fazolka křičí, pomoc, ale mravenec na to nedbá. Jaký ale vleče kolem jedné žížalý chodbičky, nějak nedává pozor a fazolka mu do ní zapadne. A Rome, zakleje mravenec a začne se hrabat za fazolkou. Ale z podnožek se mu sype dolů hlína, takže než se k fazolce dohrabe, vlastně ji celou zahrabe. Ach, Rome, to jsem to vymňoukl, řekne si mravenec, vyleze zase pospátku z žížalý chodbičky a jde hledat něco jiného. Fazolce to tam ale ku podivu docela vyhovuje. Jednak na ní není odevšud vidět
a hlína je rozhodně lepší než asfalt. I usne po chvilce a zdá se jí takový hezký, kulatý sen. A když se z toho snu probudí, vystrčí ze země své dlouhé štíhlé tělo plné zelených listů na dýchání, plné šlahounků na ovíjení, za chvíli rozkvete spoustou nádherných květů, přilétnou včely a opelí je, z nich budou co nevidět lusky a v nich plno, plničko fazolek, malých časovaných bombiček. Předpotopní příběh o slepičkovi a kohoutce. Slepiček byl tak lenivý, že ani neotevřel oči a zamumlal: mám ukrutnou žízeň, kohoutko. Jdi k vodovodu a pořádně se tam za mne napí. Kohoutka vstala, začala hejblovat s vodovodem a najednou křuch. Vodovod jí zůstal v ruce. I spustila poplach, vodovod se snažila vtisknout zpět do zdi, ale tenkrát byly vodovody. Voda tekla, voda stříkala, voda hučela. Vstaň, slepičku, uháněj pro instalatéra, já to tu budu držet, než přijde. Vyjevený slepiček uháněl pro instalatéra, ale ten jen zíval. Prý dnes už nic nedělám, jsem jakýsi zesláblý. Jo, kdybys mi, slepičku, přinesl klobásku s křenem, snad bych se zvrávoral. Slepiček spěchal k řezníkovi, ale ten prý, kde pak v takovém vedru klobásku a ještě s křenem, ani vstát se mu prý nechce, snad kdyby tak dostal džbán studeného piva, možná, že by se nějaká našla, ale takhle. Slepiček utíkal tedy do hospody. Hospodský podřimoval za pultem. Cože? Pivo bys chtěl? Piva mám dost, ale nemám žádný salát. Dones mi salát. Zelinář řekl slepičkovi. Salát? Podívej si, jak vypadám, jaký jsem zarostlej. Přiveď mi holiče, ať mě ostříhá, ať mě oholí. Potom si popovídáme o salátu. Holič se mu vysmál. Tak zelinář by potřeboval mých služeb. No prosím, zajdu za ním, oholím ho, ostříhám, navoním. Ale jak, když mám na nohách kuří oka a nemohu chodit? Pošli mi sem ošetřovatelku z pedikůry a uvidíme. Ošetřovatelka v pedikůře řekla: to tak, já půjdu ořezávat kuří oka a kdo za mě uvaří knedlíky, ha? Možná, že tady kuchař odvedle by si dal říct a uvařil by mi je, potom by to snad šlo. Kuchař odvedle, když uviděl slepička, zajásal: prima, že jsi tu. Právě přemýšlím, kdo za mě okroužlí tuhle tu hromadu brambor, tu máš nůž, až to okroužlíš, dostaneš knedlík. Slepiček tedy kroužlí, ale byl lenivý. Přišla na něj dřímota. Bramura mu vypadla naspět do džberu. Škrabka také, dříma, podřímuje. Kuchař klimbá u kotle, ošetřovatelka v židličce, holič v kumbálku, zahradník ve skleníku, hospodský za pultem, řezník v chladírně, instalatér na divanu a kohoutka drží vodovod, drží, ale udržet nemůže. Voda teče, stříká, voda hučí, odtlačí kohoutku, která také zadřímala, a teče, stoupá a stoupá. Ráno se všichni probudili utopení. A voda tekla druhý den, třetí, desátý, čtyřicátý a zatopila celý svět. Jen pan Noe se svým plovoucím zvěřincem se neutopil. A ryby a husy a prázdné zazátkované lahve a nafukovací lehátka.
a dost. Konec. Jak se jezevec skamarádil s pudinkem. Hned z kraje dávejte moc dobrý pozor, protože je to trochu složitější. Jezevci jsou totiž náramní podvodníci, neb umí čarovat. Jak? Třeba takhle. Jezevec má hlad. I přišmatlá na rozcestí, kudy má projít vyhlášená kuchařka, ulehne na zem a promění se v nový hrnec. Kuchařka, když ho spatří, se zaraduje, strčí hrnec pod zástěru a utíká s ním domů a na zkoušku v nalezeném hrnci uvaří něco dobrého. Sotva je však hrnec plný dobrého jídla, promění se zase v jezevce a ten s chichotáním, ale hlavně s plným břichem dobrot, uprchne do lesa. Už to chápete? A teď dávejte ještě víc pozor. Tenhle náš jezevec si vyhlédl obzvlášť lakomého, ale jinak znamenitého kuchaře. Předběhl ho, ulehl na cestu a pfú, byl z něho krásný hrnec. Lakomý kuchař k němu přištrachal a divně vykřikl úžasem. Pak se opatrně rozhlédl kolem dokola. Nikde nikdo. I šup! S hrncem pod kabát a honem domů. Doma si hrnec se zalíbením prohlíží a takhle tiše uvažuje. To je ale nádherný a pevný hrnec. V takovém by bylo škoda něco vařit. Dám si do něj svůj zlatý poklad a zakopu si jej na tajném místě ve sklepě. Tohle ovšem jezevec nemohl slyšet a jen se těšil, kdy se v něm začne něco dobrého kuchtit. Jenomže místo omastku, cibule a masa se do něj začaly sypat zlaťáky, stříbrňáky a vzácné kamínky. Jezevec se podivil. Když byl plný až po okraj a byla na něj drátkem přivázána poklička, zkusil se proměnit zase v jezevce. Ale kouzlo zřejmě platilo jen na jídlo a ne na poklad. Ať se snažil dělat cokoliv, zůstával stále hrncem. A kdyby mohl hrnec naříkat, zoufale by naříkal. Ale toho už popadl lakomý kuchař za ucha a štrachá se s ním do sklepa s motičkou pod paží. A teď se stala zvláštní věc. V chodbičce měl kuchař nadělány do zásoby na prkénku pudinky. Stály tam pěkně vychladnuté, vanilkové, malinové, jahodové, čokoládové, každý nahoře ozdobnou třešinku. A jak se tak kolem nich lakomý kuchař pachtí s těžkým hrncem a motičkou, o jeden puding zavadil. Ten spadl a začal kuchaři poskakovat pod nohama tak nešikovně, až na něj kuchař šlápl a bác! Sjel po zadku po schůdcích do sklepa, přičemž mu hrnec vypadl z rukou a poklad se z něj rozsypal po celém sklepení. Tu chvíli, kdy byl hrnec prázdný, stal se z něj okamžitě jezevec a než se lakomý kuchař vzpamatoval, jezevec vyběhl ze sklepa a pelášil k lesu, sice hladový, ale zase svobodný. Kuchař měl sice chvíli pusu otevřenou údivem, ale když pochopil, co se stalo, zlostně vyskočil, rozhlédl se po zemi, o co to vlastně zakopl a tu spatřil ještě stále vesele hopsající čokoládový puding. I zařval jako lev a nakopl ho. Puding vylétl po schůdcích na chodbičku a protože byl dobře vychladlý a tedy pružný, vyhopsal ven před dům. A když už byl v tom hopsání, hopsal dál po cestičce k lesu a zvolna dohopsal až k belhajícímu jezevci, který se na okamžik zastavil. Puding řekl, ahoj, to jsem já, co ti zachránil život. Jezevec si k němu přičichl a mlsně se olízl. Puding se ulekl, opovaž se, jestli jsem ti zachránil život, tak ty bys mi mohl být trochu vděčný, ne? Jezevec zahambeně ucouvl a pak se dal zase raději do běhu k lesu. Puding ho s veselým hopsáním následoval.
U lesa byla mlha, ve které oba ve chvilce zmizeli. Zajímá vás, co bylo dál? No tak to by teda zajímalo i mě. Zlatovláska. Tohle se stalo v jedné zemi, kde kočky nosí malé papučky, žáby plavou v puntíkovaných plavkách a zajíci prohánějí psy, aby nebyli moc tlustí. Žil tam na jednom hrádku kralevic. Měl již léta na ženění, ale ne a ne se porozhlédnout po nevěstě. Celé dny proseděl u starodávného gramofonu a poslouchal z dřevěných desek ťukání červotočů. Starý král se jednu chvilku dopálil a ukázal mu fotku krásné dívky. Co tomu říkáš, synu? O, ta je krásná. Tu bych chtěl. Přiveďte mi ji, tatínku. Král zvolal: darebný lenochu, sám si jdi najít. A vyšťouchal kralevice ven z hrádku. Ten až ječel, jak se mu nechtělo. Pořád se hrabal zpět do teplíčka. Ale dveře byly již zamknuty na 9 západů a za nimi se ozvalo: bez nevěsty se mi nevracej. Už chtěl začít kralevic srdcerivně plakat, ale tu si povšiml, že ho pozorují 3 usmívající se chlapíci. Dlouhý, široký a bystrozraký. Zůstal na ně zaraženě hledět, ale dlouhý povídá: vsadím se, že si máte jít namluvit zlatovlásku. Tlustý připodotkl: chcete-li, kralevici, můžeme vám k ní pomoct. Kralevic na to neřekl nic, načež bystrozraký prohlásil: pojďte tedy všichni za mnou, povedu vás. I vykročili do neznáma. Kralevic se sice ještě párkrát ohlédl po rodném hrádku v dálce, ale to už stáli před jakýmsi strašidelným věžákem a široký bušil na vrata. Ta se rozlétla a v nich stál dirigent filharmonie, jenomže to byl černokněžník. To se podívejme. Přišli jste si namlouvat zlatovlásku? Máte ji mít? Ale musíte ji na 13. poschodí 3 hodiny uhlídat. Neuhlídáte-li ji, běda vám. Tak jestli chcete, pojďte dál. Ale očistěte si pořádně boty na rohožce. Kralevic se už chtěl otočit a prchat zpět, ale v tom se na terase objevila zlatovláska a sušila si vlasy fénem. Byla tak krásná a spanilá, že se kralevici málem zatočila hlava. I vkročili do věžáku všichni 4 a černokněžník za nimi s rachotem uzamkl vrata. Ve 13. poschodí jim byla představena zlatovláska. Kralevic z náhlé zamilovanosti divže neopupínkoval a nerozkvetl, ale černokněžník řekl: pánové, jestli se vám tato dáma ztratí, proměním vás v panely a začnu z vás stavět 14. poschodí tohohle věžáku. A odešel. Kralevic okamžitě popadl zlatovlásku za vymydlenou ručku a zvolal: nepustím vás ani na chvilenku, zlatovlásko. Zlatovláska se na něj usmála: na chvilinku, kralevici, budete muset. Půjdu se vykoupat. Mám již napuštěnu plnou vanu voňavé vody. Kralevic vyjekl: půjdu s vámi. Ale zlatovláska se dala do smíchu. Že se nestydíte takhle mluvit. Což pak nevíte, co se sluší a patří. A vklouzla do koupelny. Všichni 4 hleděli chvíli na ony dveře, ani nedýchali, až najednou bystrozraký povídá: a je to v háji? Už tam není. Kralevic zaječil: to snad ne. A opatrně otevřel dveře koupelny. Opravdu, místnůstka byla prázdná. S dovolením, řekl bystrozraký a odstrčil kralevice, zoufale civícího do prázdné vany, a vykoukl z okénka. Chvíli hleděl do dálky a najednou povídá: aha, tamhle je. No ne, to bude fuška.
Co se stalo? Ječel Kralevic. Ale bystrozraký mávl rukou. Tohle není, Kralevic, nic pro vás. Zatím si tady někam sedněte a my vám ji už přivedeme. Máme na tyhle maléry výcvik. A vyšli na terasu. Dlouhý popadl pod jednu paží Širokého, pod druhou bystrozrakého, natáhl se a v mžiku odkráčel kamsi za obzor. A už si to tráduje přes Rakousko do Itálie a tam přikráčejí k nějakému obrovskému autodromu a po něm si jezdí závodní auto Formule 1 a bystrozraký zvolá: tak jsme na místě, tamhle je. Dlouhý se nechápavě ptá: ten závodník je Zlatovláska? Ale bystrozraký kroutí hlavou: ale kdež? Ten závodník je Niki Lauda. Ona je jedno ozubené kolečko v převodovce jeho auta. A je, jak ho ale zastavíme, vždyť uhání jako blázen, aspoň 400 kilometrovou rychlostí. Široký zafuněl: jednoduše. A stoupil si na trať, nafoukl se a celou ji svým tělem ucpal. Ve chvílce je tu závodník a už brzdí a brzdí, až se mu z pneumatik kouří. Stejně však do Širokého narazil, což ho ale jen tak polechtalo, takže se rozesmál a zase vyfoukl. Za to Niki Lauda vyskočil z auta a nadává: co si mi tu pleteš do cesty, ty jeden bachratý tumbero? No, no, povídá Dlouhý. Chovej se slušně, nebo tě odnesu někam do Finska mezi soby. Vsadím se, že nemáš u sebe cestovní pas. Co to má znamenat? Co po mně chcete? Jste bandity? Žasne Niki Lauda. Bystrozraký se směje. Máš v motoru zamontovanou Zlatovlásku. Což je tam mám? Žasne Niki Lauda ještě víc. Ale to již bystrozraký zaostřil oči jako dva kyslíkové hořáky, přeřízl celé závodní autovej půl, z motoru i převodovky se vylil horoucí olej a bystrozraký už vykuchává jedno ozubené kolečko, přehazuje si je z ruky do ruky, jak je horké, a v tom ho popadne pod paží Dlouhý, pod druhou již má Širokého a už kráčí dlouhými kroky přes Rakousko zpět, zanechavše omdlelého Niki Laudu chvíli v klidu se opalovat na italském sluníčku. Mezitím k truchlícímu Kralevici vrazil černokněžník. Ale kde pak máme Zlatovlásku? Kralevic jen povzdechl. Šla se tamhle do koupelny vykoupat. Oho! Zajásal černokněžník, otevřel dveře do koupelny. Přesně jak jsem předpokládal, je pryč. Takže co z tebe bude, panel? V tom se ale zatmělo na terase a k černokněžníkově noze se kutálí ozubené kolečko a najednou cink proměnilo se v Zlatovlásku. Ne! Zaskřípal černokněžník zuby a odkráčel, prásknuv za sebou dveřmi. Kralevic zazářil štěstím, uchopil Zlatovlásku za ručku. Teď vás již nepustím ani na vteřinku. A obstoupili ji i Dlouhý, Široký a Bystrozraký a všichni se odhodlaně usmívají. Zlatovláska však špitla mazlivě. Budete muset, pánové. Musím se jít vykoupat, neb jsem celá odpáchnoucího oleje. Tuze neochotně ji pustili, co měli dělat. Kralevic se však ihned ohnul ke klíčové dírce. V tom se dveře pootevřeli a Kralevic dostal spanilou ručkou Zlatovlásky pěkný pohlavek. To nevíte, Kralevici, že je vrcholně neslušné pozorovat klíčovou dírkou dámu při koupeli? A zase se zavřela, načež Bystrozraký řekl po chvílce, a je to zase v háji. Vkročil do prázdné koupelny, chvíli hledí z okénka a pak povídá, aha, tamhle je. Kde? Ječí Kralevic. Jen kličéfe, sedněte si do fotelu, tohle není zase nic pro vás, my vám ji přineseme. Vyšli na terasu. Dlouhý popadl pod paže své dva kamarády a v mžiku odkráčel za obzor. A rovnou dle příkazů bystrozrakého k vodárenskému vodojemu. Dlouhý se podivil, co to je? Bystrozraký, voda, pro celé velkoměsto. Uvnitř té velikánské nádrže plave malilinkatá rybička a to je právě Zlatovláska. Tak to je jednoduché, řekl Dlouhý a již odmontovává nahoře na nádrži odvzdušňovací poklop. V tom se k ním hrne strážce vodojemu. Stát, ani hnout, co pak to vyvádíte? Snad se mi to nechcete koupat. Dlouhý mu řekl klidně, když už tu strejdo tak špatně hlídáte, aspoň se nám tu nepleťte. Vevnitř ve vodojemu máte Zlatovlásku. Cože? Jak se tam ta potvora dostala? Ale Dlouhý již soustředěně šmátrá svojí předlouhou rukou uvnitř nádrže a Bystrozraký ho navádí. Víc napravo, ještě,
teď je zase nalevo, víš, ještě, no, ano, ne, to už je moc, to je moc, níž, tak, dobře, tak, výborně. Poslyš, povídá Dlouhý, takhle ji nedostaneme. Dělá si z nás legraci, je rychlá a mrštná jako blesk. Strážný vykřikl, cože, ona není utopená, ona se mi tam koupe. Dlouhý řekl nazlobeně, helejte, strejcu, my potřebujeme klid, přestaňte se nám tu do toho plést, nebo si s váma odskočím na Vrangelův ostrov a nechám vás tam stavět sněhuláky s ledníma medvědama. Ale v tom už Široký táhne za sebou odkud si mohutnou hadici, Dlouhý mu ji nahoře strčí do vody jemu, Široký ji popadne na druhém konci a už saje do sebe naplno vodu. Strážný vykulí oči a začne řvát, no tak tohle nedovolím, tohle ne, tohle je pitná voda. Bystrozraký na něj hledí klidně, však on jí pije, strejcu. Strážný však vytáhne z pouzdra revolvera, že bude střílet, ale Bystrozraký se dá do smíchu. Přestaňte tu vyvádět jako malej, vždyť v tom revolveru nemáte náboje. Strážný se zarazí, jak to můžete vědět? Jednoduše, vždyť jsem Bystrozraký. Mezitím již vycucnul Široký málem celý vodojem. Tacká se na malých nožkách, nebo ukrutná váha vody táhne dolů do údolí, ale saje statečně dál. Stát! Zvolá náhle Bystrozraký. Ta rybka již ve vodojemu není. A podívá se na obrovské břicho Širokého. No jo, ty jsi vtucnul. Máš ji v sobě. A Hrome, strejdo, doneste honem sítko na čaj, ale rychle. Strážný už byl tak popletený, že to byl v momentě se sítkem. To nasadil Širokému na ústa a ten začal chrlit vodu. Valila se z něj do údolí k nejbližší řece. Úlevně se zmenšoval a zmenšoval, ale teprve až byl téměř normální, zamrskla se v sítku konečně malá rybka. Sláva! Vykřikli všichni radostně a už je bral Dlouhý pod paže. Strážný se rozlobil. Stát! Ani krok! Ať vás ani nenapadne mi utéct! Stát! Zavolám policii, jste podvodníci, žádná zlatovláska tam nebyla! Dlouhý však udělal 2-3 předlouhé kroky a byli pryč a od Strážného měli pokoj. Mezitím zase vrazil do místnosti ke Kralevici Černokněžník. Ale kde pak máme zlatovlásku, aha? Kralevic jen ukázal trudnomyslně na dveře koupelny a již chtěl začít plakat. Takže se vám zlatovláska ztratila? Vzdáváte to Kralevici? Já nevím, zakňoural Kralevic. Kdo ví, jestli o tu vaši zlatovlásku je co stát, buď je pořád v koupelně, nebo trajdá čertví kde po světě, je s ní jen a jen trápení. V tom se zatmělo na terase a cap, cap, po parketách se mrská k Černokněžníkovi malá rybka a najednou cink, proměnila se v zlatovlásku. No já se z toho zblázním, oni to dokázali, jenomže já potřebuju panely, takhle z toho 14. poschodí nebude nic, krákoral Černokněžník kysele. Co se vám nelíbí? Zeptal se ho Dlouhý. Zničili jsme závodní auto za milion, přerušili jsme dodávku vody pro celé velkoměsto, to vám nestačí? Co kdybychom dali nějaký podobně pitomej úkol my vám? No dovolte, zaječel Černokněžník. Třeba ku příkladu, co kdybyste šel doprostřed Staroměstského náměstí a tím vaším nafrněným nosem se provrtal přes celou zeměkouli do Číny a tam na ně znenadání vybafnul. To už přestává všechno, zachrčel Černokněžník a chytil se za srdce. Tu se zlatovláska zavrtěla. Jen si tu chvíli pěkně povídejte. Já bych se skočila zatím vykoupat. Jsem celá ocumlaná od tohle tlusťocha. A zamkla se v koupelně. Co mi ocumláváš nevěstu? Vyjel si na Širokého Kralevic. Tlusťoch jen rozhodil rukama a zůstal koukat uraženě z okna. Dlouhý řekl vyčítavě. Vypil kvůli vám celý vodojem. Tu se ozval z koupelny zlatovláščin hlásek. Cítím, že se někdo z vás na mne kouká. Ten ale ať se netěší. Všichni pohledli i hned na Bystrozrakého, ten zčervenal. No co, tak dávám pozor, aby se zase nestratila. Černokněžník vyhlásil náhle. Myslím, že půjdu do důchodu. Nemám už na tyhle teatry nervy. Načež odešel a nezapomněl za sebou praštit pořádně dveřma. Všichni se na sebe s úsměvem podívali a zamnuli si spokojeně rukama.
Zdá se, že úkol je zdárně splněn. V tom vyšla z koupelny vymydlená zlatovláska v župánku a dala pohlavek Kralevici. To máš za to, že jsi koukal. Nemůžeš se dočkat svatby, nebo co? Všichni na ní koukali s otevřenýma pusama, ale zlatovláska se usmála a dala Kralevici hubičku. Pak se otočila na všechny. A teď, milí pánové, kdy onu kýženou svatbu vystrojíme a kde?